Čtvrtý bod, dár pozemků pod komunikaci. Rada města ve svém usnesení 6.2016 konstatuje, že rada města doporučuje zastupitelstvu města souhlasit s bezúplatným převodem parcelní pozemku parcelní číslo 1248 na 8 katastrálních území Letky a ostatní plocha a výměře 108 metrů čtverečních pana Josefa Nováčka pod kamenčkem 682 a Ireny Nováčkové Letecká 437. Včetně Vltavou za podmínky úhrady nákladů spojených s převodem města. Josef Nováček a svojí paní Irenou Nováčkovou nabízejí městu převod pozemku k parcelní číslo 1248/8 po výměře 108 metrů. Jedná se o část komunikace Ústřední. Já to přesně k tomu nejdu. Je to standardní příklad. Diskuze není. Usnesení 4. Zastupitelstvo města souhlasí s bezúplatným převodem pozemku parcelní číslo 1248/8 Letky, ostatní plocha o výměře 108 metrů čtverečních od pana Josefa Nováčka pod kamenčkem 682 a Ireny Nováčkové Letecká 437 s Rybčicenou Vltavou za podmínky úhrady nákladů spojených s převodem města. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti.